Vážení spoluobčané, jmenuji se Tomáš Vandas a jsem volebním lídrem Dělnické strany sociální spravedlnosti pro parlamentní volby. Ani po rozpuštění Dělnické strany jsme nepřestali prosazovat náš program a myšlenky a v naší činnosti pokračujeme dál. Naše aktivity nejsou nebezpečím pro občany tohoto státu, jsou nebezpečím pro vládnoucí mafiány a korupčníky, kteří ovládli vedoucí posty v tomto státě. Mají z nás strach a dobře vědí proč. Dělnická strana sociální spravedlnosti prosazuje samostatnou a suverénní Českou republiku. Chceme, aby zákony této země platily pro všechny stejně, bez rozdílu barvy pleti. Chceme, aby byla nastavena jasná pravidla. Veškeré programové body naleznete na www.dsss.cz. Volte národní opozici, volte číslo 24.